Skačko, gratuluju k vítězství ve sprintu, první závod letního MČR. Jaký byl a jaký byly podmínky? Tak sprint byl hezký, asi jako každý rok. Mně se líbí, jak je to stejný, že vlastně to už jedu po několikátý a vždycky jsem to tady dokázala nějaký takticky jako zvládnout, takže to bylo super. Dneska nám teda pršelo, pak už na tu jednu rozjíždku, ale ten asfalt je tady moc dobrý, takže si myslím, že i tomu to přidává pak tu kvalitu, že ty kouce držej a nesmykají, takže si myslím, že to pak bylo i fair. Co dneska rozhodlo, co bylo nejdůležitější v tom finálovém závodě? Tak já jsem se rozhodla, že prostě, když jsem měla ten náskok z té kvalifikace, že prostě pojedu od začátku a zkusím ty holky třeba trošku utahat. A tam byl protivítr do té cílové rovinky, takže když bylo hrozně těžké někoho předjet potom v té velké rychlosti, si myslím. Takže to, že jsem měla z prvního místa, bylo dobrý. A jaký je plán do dalších dnů? Tak plán mám stejný, jako každý rok tady. Je to skvělý, že se můžu porovnat třeba i právě ty závody předtím, takže doufám, že podám jako svůj nejlepší výkon jako vždycky a jestli se mi povede ten hat-trick, co minulý rok je, tak budu ráda.